Dobrý den, vítám vás u Aktualit obce. Folklorní soubor Bystřica získal ocenění iniciativy PZKO. Více informací o tom, kdo další byl oceněn, vám přinášíme v následující reportáži. V pátek 15. dubna Dům PZKO v Českém Těšíně hostil významné činitele Polského kulturně osvětového svazu. Ti se zde sešli, aby letos poprvé ze svých řad vybrali a ocenili ty, jejichž práce pro spolek nejvýznamněji oslovila veřejnost. Impreza postava sumě z povodu większej propagacji, większego PR-u Polskiego Związku Kulturalno Oświatowego, bo wiadomo, inicjatyw jest bardzo dużo, zespołów, domów PZKO, imprez i tym podobnie, ale postanowiliśmy, że trzeba troszeczkę rozpropagować te najlepsze i z tego powodu powstała ta inicjatywa, która się nazywa Inicjatywy PZKO. Ocenění se předávala ve čtyřech kategoriích, a to iniciativa, událost, osobnost a spolek. Přítomní netrpělivě čekali, kdo z 11 finalistů nakonec obsadí tři hlavní místa, ke kterým se mimo jiné vázaly finanční odměny. Velkou radost bystřickým udělalo skvělé umístění folklorního souboru Bystřica na třetí pozici. Je to jakýž už 14 let, co v zespole tanče, więc jestem bardzo z nim związana, więc naprawdę mało takich ocenień się otrzymuje. Jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi, zaskoczeni za to, że wygraliśmy trzecie miejsce. Naprawdę w ogóle nie oczekiwaliśmy, że umieścimy się na jakimś miejscu. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni wszystkim ludziom, którzy nam wysłali głosy. Na pewno bym chciała podziękować wszystkim tym, którzy zorganizowali tą imprezę, to znaczy Zarządu Głównemu PZKO. Naprawdę nam to bardzo dużo pomoże, tych 10 tysięcy, co otrzymaliśmy. Z iniciativ byly oceněny přestavby domů PZKO v Dolní Lišné a Karviné Frištátě. Za spolky byly oceněny divadelní soubory Znítku, Komorní Hodky a Milíkova centra a mužský pěvecký sbor Gorol z Jablunkova. Mezi osobnostmi byly oceněny jablunkovská učitelka hudby Kristina Mrozek a Barbara Mračna, vedoucí souboru písní a tanců Sušaně. Zvláštní ocenění za celoživotní dílo převzal hudební pedagog a propagátor zpěvu profesor Alojzi Suchánek. Druhou cenu si odnesla paní Alexandra Zeman, vedoucí ženského pěveckého sboru Melodia z Návsí. Jestem bardzo szczęśliwa, zaskoczona i bardzo cieszę się z tego wyróżnienia. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie. Już sam udział właśnie w finale jest wielkim wyróżnieniem, a jak pomyślę sobie o tym, że mamy tak wiele osób, które są nam życzliwe po jednej i po drugiej stronie Olzy, którym chciałam przy tej okazji bardzo serdecznie podziękować za oddanie na nas głosu, to tym bardziej ta radość jest większa. Chciałam jeszcze serdecznie podziękować wspaniałym, zdolnym, drogim chórzystkom i ich rodzinom, na które zawsze możemy liczyć. Hlavní cenu získal hudební festival Dolenský Grum, který do Karviné přiváží hvězdy polského roku a jehož výtěžek byl použit na také oceněnou rekonstrukci polského domu v Karviné Frištátě. Dolenský Grum vymýšleli jsme poprosu s kolegami z Potykajonče, povězmi při pívku, ale očiviště už v druhým albo v třetí edici chtěli jsme, že by poprostu dorobek z toho Grumu byl na což dobře překazaný. Je to označeně dla nás vážné v tom, že poprostu nerobíme tego tylko dla siebie, ale robíme to dla ludzi, którzy po prostu widzą w tym naszym działaniu jakiś sens i oczywiście podoba im się ta muzyka i ci interpreci, których tutaj sprowadzamy, bo jest to promocja polskiego rocka albo powiedzmy polskiej muzyki tutaj na Zalżu, w części górniczej w Karwinie. Mezi významnými hosty večera nemohl chybět generální konzul Polské republiky pan Janusz Bilski. Dzięki takim spotkaniom jak dzisiejsze inicjatywy PZKO możemy się dowiedzieć o tych wszystkich imprezach, które się tutaj dzieją. W mojej ocenie kultywowanie tradycji, kultury przodków jest bardzo ważne. Tak? To są obywatele czescy narodowości polskiej i dzięki temu, że oni kultywują swoją polską kulturę, ale jednocześnie są tutaj obywatelami czeskimi, możemy mieć taki pomost pomiędzy naszymi dwoma narodami. Są to osoby, które są ambasadorami Polski na co dzień tutaj i dzięki temu, że otrzymują również wsparcie ze strony władz czeskich, jestem więcej niż pewien, że korzystają na tym obie strony. Organizatorzy inicjatywy v PZKO přislíbili, že významné osobnosti a počiny spolku ocení také příští rok. Každoroční pěvecká soutěž dětí základních škol se opět konala v Bystřickém kině. Zveme vás podívat se na vycházející hvězdy českého hudebního nebe. Dům dětí a mládeže v Bystřici opět uspořádal tradiční pěveckou soutěž pro děti z okolních základních škol. Ty na dvě dubnová odpoledne zcela naplnili Bystřické kino, aby před odbornou porotou předvedli své pěvecké umění. Vojedme šeplíčku s perečkem čepíčku, i ti povídem nebesího.
Dneska se koná Bystřický zvoneček pro žáky prvních až pátých tříd základních škol z regionu, to znamená, jsou tady zástupci třineckých škol, bystřických škol, vendrinských, Košařická, Milíkov, Návsí a Jablunkova. V té první soutěži Bystřický zvoneček se zúčastnilo 31 žáků a v té pro ty starší děti, tak tam je 20 dětí přihlášeno. Jistými předskokany soutěže byly děti předškolního věku a byť je nelze se staršími dětmi srovnávat, také předvedly, že zpívají rády a dobře. Krokodýle, vylez ven, my tě trochu umyjen, my tě trochu, my tě trochu, my tě trochu umyjen. Bo ona má malého psa, přiňosla do spodůža, bo ona má malého psa. Takovou přehlídkou mladých talentů měla porota složená z místních hudebních učitelů plné ruce práce. Nakonec ale verdikty vynesla ve všech kategoriích. Máme tu vynikající zpěváky, zpěváčky. Jedná se o celkové takové charisma těch dětí, kdy vlastně zpívají čistě, dávají ze sebe něco, nějaké emoce a určitě zpěv má u nás budoucnost. Učitelé, myslím, že velmi hezky pracují s dětmi, ale občas se stane, že třeba předimenzují možnosti dítěte a vyberou písničku už pro starší děti nebo pro dospěláky a to pak má neblahý vliv na výsledek. Je to samozřejmě obrovská zodpovědnost. My to chceme udělat tak, aby to bylo vážně spravedlivé. To znamená, že je to o domluvě, ale o prvním místě většinou máme vždycky jasno. Jmenuji Rud Borska, zpívala se mi dobře. Písničku budu zpívat u rodinavý prezent. A líbí se mi tady. Ještě budu zpívat Gvězde filmovom a Juž je mi lavečka. Pščoly na vrotkách a ludovku vyletěla kukulečka. Porotci nakonec rozhodli o tom, že soutěž zvoneček v kategorii prvních tříd vyhrála Sára Macošková z Bystřice, z žáku druhých a třetích tříd nejlépe zaspíval Mateuš Maďa z Milíkova a mezi žáky čtvrtých a pátých tříd nejvíce vynikla Karolina Suška, taky z Milíkova. Soutěž zvonek za šestáky a sedmáky vyhrála Zuzana Bocek z Jablunkova a první místo v kategorii osmých a devátých tříd získala Alena Hartmanová z Vendrině. A mezi nejmenšími dětmi v soutěži zvoneček vyhrál František Bubík z Vendrině. Vítězům gratulujeme a přejeme, ať jim to ještě dlouho krásně zpívá. Závěrečné minuty bystřického reportu vyplní tradiční volejbalový turnaj, který se hrál ve sportovním areálu Bystřické základní školy v sobotu 16. dubna. Tento volejbalový turnaj nese dlouholetou tradici. V novodobé historii pod pořadatelskou taktovkou Miroslava Benka a pracovnic obecního úřadu Bystřice byl letošní ročník v pořadí 11. Nese název aprílový a přestože se uskutečnil s malým zpožděním v polovině dubna, nikdo z 10 přihlášených družstev neočekával pod volejbalovou sítí aprílový žertík. Během let si turnaj získal velkou prestiž a jeho popularita přesahuje regionální rozměr. Svědčí o tom účast i dvou týmů z Ostravy. Stalo se zvykem v posledních letech, že vítězství si pravidelně odnášel tým kolem Jaroslava Dytka. V loňském roce stejně jako ročníky předtím bral tento tým pohár pro vítěze pod názvem Dajaren. V letošním roce se růžoví panteři transformovali do týmu Zoro a bylo jen obtížné odhadnout, komu se chtějí pomstít. Spíš šlo o to zmást soupeře. To se jim letos podařilo jen částečně. Do Bystřice přijel více než rovnocenný tým Pohoda, vedený Janem Ferfeckým z Bystřice. Oba týmy procházely nekonečným maratonem zápasu bez ztráty setu až do okamžiku vzájemné konfrontace volejbalových dovedností. Tým Pohoda na Pohodu 2-0 na sety porazil tým Zoro a po několika letech jako nováček turnaje změnil stupně vítězů. Zoro tým obsadil druhou pozici a třetí skončili krajánci z Ostravského krajského úřadu. Pořadatelská volejbalová šestka obecního úřadu po dvou druhých místech v minulých ročnících v tom letošním ustoupila z pozic a musela se spokojit s nepopulární bramborovou medailí. Nikdo ze zúčastněných týmu
týmů si na konci turnaje nemohl stěžovat na nedostatek pobytu na palubovkách bystřických hal, protože 9 zápasů pro každý tým byla skutečně pořádná porce. Když k tomu přidáme skvělou afterparty a sympatické družební styky mezi jednotlivými účastníky, lze aprílové sportovní zápolení pod vysokou sítí v Bystřici hodnotit jen pozitivně. Český rybářský svaz místní organizace Bystřice nad Olší pořádá jarní rybářské závody, a to pro rybáře i nerybáře. Sobota 30. dubna je určena dospělým a neděle 1. května pak mládeži a dětem. Chytat se bude jedním prutem na položenou nebo plavanou. Více informací naleznete na internetových stránkách www.rybarybystrice.cz. Dům dětí a mládeže pořádá v pátek 29. dubna v areálu PZKO sled čarodějnic. Účast není věkově omezená a přiletět na koštěti může kdokoliv. Těšte se na soutěže, hry anebo mis čarodějnici. Čarodějnické řádění bude na této akci samozřejmostí. Bystřický report je u konce. Jsme rádi, že jste nás sledovali. Hezký den.